It's all about humanity. About humanity. Andreji Babišovi. Počkej, on řekl, že chce jít do voleb i příště, nebo vlastně. Tak ale jeď do... Nejsem prostě. Jo, takže to je jedna. Co to zase je? Máme vládě lidí, kteří si přejou ještě větší utužení toho režimu. Šířit jednotně informace po celé zemi tak obrovský, jako je Rusko. Jo. Rádia, železnice a elektrifikace, vlastně tohle podmínilo Sovětský svaz. No a dneska vlastně vidíme další obrovskou technologickou... Co asi, vole, tak do nich nabourej, ne, ty kreténe! Ježiš, to je debil, ty vole! Včas adaptovat na ten nový systém. Ty vole, aha. Tak vypadni z dálnice, ne? Když to máš rozbitý. Ne, jede dál, ty vole. Musí vždycky vozit chlazený a držet to v chladu, no. Takže to je jako nějaké omezení, ale naše filozofie je prostě taková nejíst tady ty konzervanty a věci, prostě, co by podle mě být, aby neměli. Pak jsem ještě koukal, jestli co robíš? Filmáčku z povidel, které jsou ze švestek, že většina povidel je... Děláš to s Katare, vole! Jako ze svých půlku. Jsou z těch půlku. No, jo, třeba, vole, nabourej a vytlač, vole.
pravda v tobě idiot, ty nevyvolá vole. žádný emoce. Bože, Ona to je ti- kot, ona vole. ti nezapne amygdalu, aby si Ty v sobě seš cítil adrenalin a ten pocit, že Ty seš za něco taková bojuješ,